Evo šanci na uspjeh, to je taj ljudi pošao obranu. To se mi znači. Pristajte! Oši utrpjali ste li testi. Ali mali šanci, ne? Jedna mali šanci. Ali zola, se budi kruda. Hej! Ona rade, no? Devadesáté minutě byl Novosadkovou napomenut brankář hostujícího mužstva s číslem 1 Janeš Michal. Dámy a pánové, právě teď skončilo mistrovské utkání krajského přeboru mezi domácí SK Besky Frenštát pod Hradištěm a FK Jakartovice. Naši hosté se radují ze zisku 3 bodů na našem fotbališti. Vyhráli 1-0, když branku ve 13. minutě střelil hráč číslo 9 Šupak Tomáš. Já vám všem děkuji za návštěvu na dnešním fotbale. Děkuji také hráčům obou mužstev za bojovné výkony. A co jinak dodat? No, budeme smutní dál, ale ono se to otočí určitě ve středu Boumíně. Takže ještě jednou děkuju, mějte se všichni fajn a nashledanou za 14 dnů, kdy budeme hostit Borubu 2011. Nezapomeňte, že už se bude hrát od 15.00. Naschle a ahoj. Posloucháte Valašské rádio Čas.